Ahoj, takže naše jména jsou Racek a Losko, to máme tady pořád Dat Music, stojíme zrovna ve studiu Rádia R. A za chvíli začne dnešní vysílání. Dnešní vysílání a bude to hustý, bude to zase pirátský, zase budeme na koberečku u ředitele, zase budou průsery, zase budou pokuty, takže určitě poslouchejte, protože tohle vám nemůže ujít. V běžném vysílání Dat Musicu uslyšíte určitě nějakou elektroniku, určitě nějaký indie a taky občas nějakou komerci, protože se snažíme zaměřovat populárně a na široký obecenstvo nebo spíš posluchačstvo. Dat Music ale není jenom rádiový pořad, je to taky projekt, kterým děláme různý party, akce. Já a Petr jsme se poznali tak, že já mám totiž ve zvyku chodit po kolejích. A jednou jsem takhle běžel mezi Pražcema a právě mezi Pražcemi mi zůstala noha a najednou vlak, tak jsem byl v panice a nevím co dělat. Ale najednou přiběhl Petr, nevím odkud se vzal a tu nohu mi vytáhl a odnesl mě do bezpečí.